Zdeněk Prosek je bývalý zastupitel a později primátor města Plzně. Stal se také poslancem ve sněmovně a spolu zakládal Občanské fórum v Plzni. Pan Prosek byl tak hodný, že nám odpověděl na otázky o životě před revolucí. Dobře, tak první otázka je, jak jste tehdy žil, když jste byl v mém věku, co vás bavilo a co jste dělal po škole? To je dobrá otázka a musím na ní trošku zavzpomínat, protože ve vašem věku mě teprve politika trošku možná začala zajímat. Zatímco mnohem víc mě zajímala kytara, hrál jsem na kytaru a bavilo mě focení. Dobře, děkuju. A vzpomínáte si, jak to bylo s módou a muzikou? Dalo se normálně sehnat to, co letělo na západě? No, ta západní muzika moc nebyla. Poslouchalo se Radio Luxemburg. To bylo možné si naladit a tam ty písničky moderní a tehdy byl rock klasický, tak to jsme chytali z toho rádia, ze zahraničních stanic, toho u nás moc nebylo a snažili jsme se je učit právě na tu kytáru. Později, už někdy na střední škole, jsem byl součástí folkové kapely a tam jsme se vyřádili s tou muzikou. Hier ist Radio Luxemburg. Das Kalenderblatt und die Expressnachrichten und den Wetterbericht des heutigen Tages und natürlich die Programmvorschau. Dobře. Kam nejdál jste se podíval do zahraničí na dovolenou? Bylo těžké dostat povolení k cestě k moři? Na to existoval systém, kterýmu se říkalo výjezdní povolenky. Člověk sice měl cestovní pas, mohl si požádat o vydání cestovního pasu, ale cestovní pas stačil k tomu, aby člověk mohl do některé ze zemí socialistického tábora. Kdežto na západ potřeboval tu speciální poukázku, kterou vydávala policie. A ta zkoumala život toho člověka a přesto zpravidla pustila do západního zahraničí toho člověka, pokud měl už rodinu, tak bez rodiny, aby bylo jistější, že se vrátí, že tam nezůstane v cizině. A jak jste v té době vnímal politiku? To jsem si uvědomil, když jsem přemýšlel nad tím svým dětstvím, že člověk zhruba do vašeho věku, ta politika ho zajímá víceméně okrajově. A tím, že nebyla velká naděje na změnu toho režimu, tak mě to nejvíc zaujalo, když mi bylo 18, protože v roce 68 v srpnu najednou byly v Plzni tanky takzvaných zemí Varšavské smlouvy. To bylo všechno řízeno komunistickou stranou Sovětského svazu a přepadla nás ta vojska Varšavské smlouvy se záminkou, že u nás hrozí kontrarevoluce. A ta kontrarevoluce nebyla nic jiného, než to, že vedení státu Československé socialistické republiky mělo snahu ten komunistický systém přiblížit lidem. Říkalo se tomu socialismus s lidskou tváří. Ale to se těm ortodoxním politikům, komunistům těch zemí toho společenství socialistického nelíbilo, tak sem přijeli z tanky. A to jsem se angažoval, většina lidí se angažovala proti tomu.
proti tomu, aby tady nějaké tanky, ozbrojené vozy a vojsko, aby nás učilo, jak se máme chovat. Takže jsme běž domů, Ivane, jsme vylepovali plakáty a pokřikovali jsme na ty většinou sovětské, ale často i třeba bulharské nebo z jiné socialistické země vojáky. Tak a jaké pocity jste zažíval při revoluci? Úžasné. Děkuji za tu otázku, protože to byl pro mě okamžik, bylo mi 40 a pro mě to byla chvíle, kdy se můžu angažovat, kdy můžu jako ovlivňovat tu politiku. Všichni to tak cítili. Já jsem tehdy pracoval ve Škodovce a byl velký zájem na tom, aby se ty poměry změnily, abychom získali jaksi nejen samostatnost, ale i možnost tvořit a podnikat a jezdit do té ciziny a vzdělávat se i třeba v cizině. To byl sen, když se otvíraly hranice v Železné Rudě. Čili to jsem byl velmi aktivní a tam jsem potom vstoupil aktivně do politiky. Co byla ta úplně první věc ze západu, kterou jste si po roce 1989 koupil nebo vyzkoušel? Budete se divit, ale byly to makové housky. Bylo to pekařství. My jsme měli kamarádku, která žila ve Frankfurtu v Německu. A po revoluci jsme jeli za ní, ona nám poslala peníze, abychom tam mohli dojet, takže jsme jeli do Frankfurtu nad Mohanem a pro mě největší zážitek byly teplé makové housky v nejbližším pekařství. A když se na to podíváte zpětně, chybí vám z té doby před rokem 89 vůbec něco, nebo jste rád, že už je to pryč? Z toho, co bylo před rokem 89, dobře, tak to mě chybí to mládí. To mě chybí to větší zaujetí o muziku a o kamarády a takový ten jiný typ společenského dění. Já jsem potom vlastně celý zbytek života po té 40 už měl víceméně politickou angažovanost, takže to taková ta svobodná práce v té partě tam mi trošku chybí. Ale to je souvislost s mládím.